to je vedený jako... No jasný, tam není nádrž, to je. No ale že to je z části vedený pod autem. A zbytek věcí a původní EVS je tam, kde má být, no to je proklamovaný do sebe. A jestli třeba poslyšet, no, nebo to vylejou tady asi celý auto a skoro. Koko, tak to jsem zdravě vyjedu. Praha. Oh yeah. Dneska zamrzla, takže jsem tady ty vole rozlámal klíč na sračku, ty vole, jsem otvírán. No to mě poser. Dobcí díry, vole, kurva. Co do píči. Vole, ale já musím šredit prostě, venku je hezky. Good? Turbo. Auto má turbo, všechno v pořádku. Ty vole, jsem tady ten klíček zelnul úplně. Tak doufám, jestli aspoň... Oh shit. Takže aspoň vole spolecovi dveře. Ale klíček jako... Totálně v piči do prdele. Kurva. Jsem tyhle mrtky přelez, ty vole, přes polesové dveře, kurva. Ale vtrhl jsem tady novou bundu. No piči. Prdele, kurva. Tak, to je pro nás sledovat. Sobe Jigul. Šílená panda. Oh shit. Hej, to je hrozně černý to video, jakože úplně mega. No.
traktorem. Tamhle lídr to sype nejvíc. To je totiž reálný sypač. Mm-hmm.
lízá ven. Jak víte, když chcete mít prostě kupé, ale máte kombíka, tak už takhle takhle opréři zadu. Tak víte, když chcete mít prostě kupé, ale máte kombíka, tak už takhle takhle jako faréři zade. Posvítíš mi tady? Posvítíš mi? Jo. Ty vole. Je pěkně teplá. A tady dozadu? Jsi v pohodě. To je skok vždycky. Ty vole, však jsi to tady úplně už nakouzal na urostnice. Dobrý, jak se napojíme takhle. Já si jdu pojat na tu nádrž, jak to tady smrdí. Tyhle to zastavím přímo pod tou lampou, to bude dobrý. To už hrozně kluský vydřený. Tady mi vždycky ujede. Oh, fucking hell.
zpět na med za volantem. Já si říkám, že poslední dvě kolečka ti to dělá divnej zvuk. Já jsem si říkal, nějak to drcá, ty vole. Ty vole, jak tady pořád s tím si říkám. Tak asi pojď, hele. A příště musím vzít aspoň hever a nějaký kolo na hraní. A aby šlo otevírat dveře, jak nemusel vylezat, tak čurák a všechno možný. 73 km jsme. To je vedený jako... No jasný, tam není nádrž. No ale že to je z části vedený pod autem. A zbytek věcí a původní LS je tam, kde má bajk. Ono to je proklamovaný mezi sebou. Tak třeba potřebuji, nebo to vylejou tady asi celý auto a všechno.